Takže čau, vítám vás při dalším videu. A tentokrát jsem si připravil taky to jako, co je uvnitř, protože mě tak jako napadlo, co když někdo neví, jak to funguje v ložisku, což se asi neděje, ale tak jako proč ne, že jo. Takže teď vám ukážu, co je v tom ložisku, abych to neprodlužoval, tak jdem na to. Takže v tom ložisku, nebo vlastně ložisko se skládá z takých malých kuliček, který tam jakoby se točí takhle dokola, tím pádem se točí to prostřední a to takhle zvenku, nebo když držíte to zvenku, tak se drží jen to prostřední. A takhle, když držíte to prostřední, což drží jakoby ty spacery a prostě když to je přimáčklý k sobě, tak vlastně potom je kolečko nalepený na, na tom zvenku, jo. A potom když se točí to kolečko, tak se vlastně točí to ložisko takhle. A díky tomu se točí potom to kolečko. A tak to všichni chápete, že jo? Takže teď se uvidí. Podíváme, co je v tom ložisku, protože to ložisko je úplně posraný, takže... Protože tam úplně něco furt chrastí. Jo, omlouvám se za ty stíny, ale ta lampička je nějak v době daná, nebudu se s ní teďko nějak zabývat, takže... Jestli se dovnitř dostaneme. Ale to... Není to jako těžký. Tak už. Takhle máme destičku a zevnitř by vůbec neměly být kuličky zrazný, měly by tam být pak vidět výrazně kuličky a nic jiného. Tak chcete vidět, jak tuto vypadá? Zrezlý, tam nejsou ani vidět pomalu kuličky v tom. Já to zkusím nějak ještě rozšťourat, ale... Tvaj netočí, hej. V tom je rez jak hovado. Asi nevyndám lidi, ale... Je v tom vidět rez jak hovado, tam... Tam asi není nic jiného než rez. Takže chtěl byste to nějak dobře viděli, líp viděli, ale máte tam takové kuličky, který nejsou moc vidět, ale točí se potom vlastně. Měli by. No a vlastně takhle to nějak funguje. Škoda, že nejdu vyndat, ale... Nevím, fakt takhle by fakt vypadat neměli. Měli by být čistý, čistý a čistý. Takže doufám, že jste si aspoň trochu užili to video, protože jsem trošičku, fakt tady trošičku mazaný. To je hrozná věda, já vím. Takže doufám, že jste si to aspoň trochu užili, tuto video, a určitě se podívejte na další video mých unboxingů, čeho chcete, je to fakt na vás, a nezapomeňte pod video like, jestli se vám líbilo, nezapomeňte dát nějaký komentář, a zase u dalšího videa, tak čus!